A my se dostaneme k druhému tématu a už vlastně k prvnímu panelu, který v té historii probíhal a zpracovával téma současná praktická příprava budoucích pedagogů a evokační příspěvek, tak jsme to nazvali, si připravil pan děkan Jan Picek. Tak ještě jednou dobré dopoledne. Já jsem kdysi tady před těmi 4 lety také o tom mluvil. Nevím, co, jestli tady je někdo z vás z tehdejší doby, ale to, co by mě připadalo rozumné, připravit, představit nějaký celý rámec, v jakém pracují pedagogické fakulty, ale ono se nejedná jenom o pedagogické fakulty, ale obecně o fakulty připravující učitele. Pedagogických fakult je 9, ale je dalších, řekněme, 30 fakult, které mají akreditované učitelské programy a nějakým způsobem do toho vstupují. Je také dobré si třeba i uvědomit to, že současná čísla, jak si říkají, u nastupujících učitelů, kteří jsou kvalifikovaní, že to automaticky neznamená, že absolvovali pedagogickou fakultu. Určitě u učitelů prvního stupně, tam ta většina učitelů pochází z pedagogických fakult. U nastupujících učitelů na druhý stupeň se z nějakých údajů uvádí, že polovina z těch nově nastupujících kvalifikovaných, jak si velice řádově, ono se to asi ní, je z pedagogických fakult, zhruba šestina z fakult připravující učitele, to znamená fildy, přírodovědy, fakulty tělesné výchovy a sportu. A ten zbytek, to znamená necelá teda vlastně jedna polovina, jsou ti, co vystudovali něco jiného a doplnili si tu kvalifikaci přes DPSku. Takže nedá se říct, že by za všechno mohly pedagogické fakulty, i když určitě můžeme za mnohé, jak to vypadá. To, že jak si změnit nějak přípravu, není úplně jednoduché. Fakulty a vysoké školy mají svoji jaksi relativně velkou volnost, co mohou dělat a řídí si své věci, ale jak postavit ten program, není to zas tak úplně jednoduché. To, co jsem tady kdysi říkal, a byli jsme do jisté míry na začátku, co mnohé ovlivnilo, byla novela zákona o vysokých školách z roku 2016, která přinesla povinnost přeakreditovat všechny studijní programy v celé republice. A netýkalo se to jenom učitelských, ale zároveň ta novela zrušila pojem studijní obory a nechala jenom studijní programy, což jako velice zkomplikovalo situaci právě učitelským programům, protože tam typicky se studovaly jaksi dva odbory pod jedním programem. Ale teďka ty obory se zrušily, takže se hledaly různé cesty, jak vlastně k tomu přistoupit. Do toho vstupovat, nebo čím se musí řídit všechny programy, programy jsou nějaké standardy pro akreditace ve vysokém školství a ty říkají, jakým způsobem mají být třeba personálně zabezpečeny. To znamená, pokud mluvíme o navazujících magisterských programech, což jsou právě ty kvalifikační programy pro učitelství, tak tam je jasně řečeno, kdo může klíčový předmět přednášet, když to zjednoduším. A to znamená, že klíčový předmět, který se jaksi objeví, řekněme zjednodušeno nějakým způsobem ve státnicích nebo je nějakým způsobem povinný, tak ten musí vyučovat docent nebo profesor. A to je pro řadu fakult pedagogických jako docela kámen úrazu, protože
jak si najít personální zabezpečení ve velké šíři předmětů není vůbec jednoduchá záležitost. My nejsme rozhodně v roli toho, že když prokážeme, že jsme vypsali výběrové řízení a nenajdeme dotyčného, že bychom mohli přijmout někoho jiného. Prostě nemůžeme takový studijní program vůbec postavit. Praxe pro nás žádá některé programy z vlastní zkušenosti. U nás krajský úřad by byl rád, abychom rozjeli studium, a nevím, mluví se o školních pedagogech. Potřebovali jsme speciální pedagogiku navazující magisterskou a vypadáme trochu tak, že nechceme, ale my v podstatě nemůžeme, protože nemáme dostatečné personální zabezpečení. A to je dané v těch standardech. A víceméně to moc neokecáme. Další záležitost, kterou se musí ty programy řídit, jsou rámcové požadavky na studijní programy, protože učitelství patří mezi regulované profese a regulátor, to znamená ministerstvo školství, po tom roce 2016 bere svoji roli opravdu vážně a pokud máme získat povolení provozovat ten program studijní, tak musíme dostat štempl od ministerstva, zjednodušeně řečeno, který zkontroluje, že naplňujeme požadavky na studijní programy. Já bych lehce prošel ty požadavky a tak ten zákon byl v roce 2016, to znamená vysokým školám se plus minus podařilo projít tím procesem a připravit a nastartovat většinou od akademického roku 2019-20, možná někde o rok dřív. Když si to uvědomíte a to studium je pětileté, tak pomalu teď, jak si ty změny, které se nastartovaly, ty studenti v tuto chvíli jsou ve čtvrtých, v pátých ročnících. Takže v podstatě ještě do základních škol nebo středních škol se do jisté míry nedostali ti, co prošli jako těmi novými programy. Kdybych měl mluvit o té akreditaci, abyste si jaksi připravili, musíme teda naplnit to, co si žádá standardy a musí se to projít několika úrovněmi. Takže celý ten proces trvá, když to jde dobře, tak 3/4 roku, někdy i déle. Bohužel různé úrovně se k tomu někdy mají ty požadavky, které jdou proti sobě, tak je to někdy docela zábavná záležitost. Ta akreditace má platnost zpravidla, jako může být na 10 let. Potom, když ta fakulta, jak si získá tu akreditaci, tak nerada znova dělá velké zásahy, protože to znamená znovu opakovat ten celý proces anebo žádat o schválení. Nějaké pochopitelně drobné změny jsou v zásadě možné. No a v řadě případů, pokud Národní akreditační úřad není přesvědčen, že všechno je v pořádku, tak zpravidla udělí tu akreditaci na 5 let a ještě požaduje kontrolní zprávy. Naše fakulta, protože je jakoby regionální, s tou personální záležitostí to není tak úplně jednoduché, tak máme řadu programů na 5 let, takže my už teďka připravujeme jaksi další akreditace, takže případně uvítám nějaké postřehy, co bychom mohli případně změnit. Takhle vypadají ty požadavky regulátora, co musíme naplnit. To znamená, je tam v podstatě udáno to, jak jednotlivé složky té učitelské přípravy v kolika procentech tam musí být zohledněny.
Jo, to znamená, je tam řečeno, kolik je třeba to, co, o čem se hodně hovoří, je podíl praxe. Tak podíl praxe, byť to není úplně přesné číslo, ale nějaké rozmezí je dáno. A nelze jít mimo to, takže některé představy o tom, že by se rozšířila praxe na úkor nějaké teoretické přípravy, není úplně jednoduchá. Jasně, není tady úplně předepsáno, co si pod těmi jednotlivými předměty musíme představit, ale základní rámec, který se musí naplnit. Takže tohle je příklad třeba pro první stupeň, kdybych to trochu přehledněji udělal pro učitelství pro druhý stupeň, tak tady je zhruba náplň, kreditová náplň, která odpovídá nějaké třeba časové náročnosti. Jo, takže ten první, druhý obor, to znamená, to je ta teoretická příprava, učitelská propedeutika, to je ten PET-psych a podobně, oborová didaktika, praxe, odpovídá 8-10%. Takže to je rámec, v kterém se určitě musíme pohybovat. To, co je zajímavé, a to, co by mě třeba jako zajímalo váš názor, je v těch rámcových požadavcích jsou stanoveno i jakoby povinnost dobře zkontrolovat, když se jde do navazujícího magisterského studia, protože u toho učitelství pro druhý stupeň, respektive střední školy, je to studium strukturované, to znamená je bakalářské a následně navazující magisterské, takže potom bakaláři se musí dělat státní závěrečná zkouška, což možná není úplně úžasné, když student učitelství na rozdíl od prvního stupně to musí dělat jakoby dvakrát, jestli by ten čas se nedal využít efektivněji. Jestli opravdu by nebylo lepší pro učitelství, nejenom pro ten první stupeň, mít magisterské studium jaksi pětileté, ono by to leccčemu, když na to koukáme třeba i logisticky, tak by nám to asi pomohlo. Ale ta jedna věc, o které se v současnosti diskutuje v rámcových požadavcích, je řečeno to, že tohle je pro celých těch 5 let a že ten přechod by měl být poměrně dobře hlídaný. Nicméně současná jaksi rétorika ministerstva i jakási reforma pregraduální přípravy říká, že by tam měla být jaksi velká prostupnost mezi tím bakalářským a navazujícím magisterským stupněm a tím se míní to, že by do toho navazujícího magisterského mohli běžně vstupovat absolventi jaksi bakalářských programů i třeba jakoby jednou oboru odborných, kteří nemají žádnou PET-psych přípravu, žádnou třeba i úvodní praxi, nějakou náslechovou, nemají zkušenost s druhým oborem. A je to trochu po nás, jak se žádáno, a mě by zajímalo osobně, jak je to moc jaksi užitečné, protože naše zkušenost je ta, že jsme zkoušeli i nějaké takové studenty přijmout, ale ukazuje se, že byť se říká, že je spousty teorie na těch pedagogických fakultách a že to je zbytečné, ale ta zpětná vazba byla, že když ten student uměl jenom ten obor, jako jeden ho měl vystudovaný, takže když přišel na praxi na základní školy a neuměl dobře ten druhý obor, neměl ho teda jako vystudovaný, byť ho jak si tu znalost někdy na základní střední škole určitě absolvoval, tak přesto se ukazovalo, že ho vlastně neumí. A že ta teorie možná není úplně zbytečná. Tak možná to by mě zajímalo. Když se mám mluvit o praktické přípravě, tak já jsem teda vybral nějaký, abyste
měli představu, jak ty praxe vypadají. Je to pochopitelně různé na různých fakultách, ale tím, že máme daný nějaký rámec objemu, tak je to plus minus někde podobné. Tak v první dva roky v tom bakalářském studiu u nás jsou takové jako spíš neúplně extra řízené záležitosti bez nějakého backgroundu didaktického, ale spíš jako si vyzkoušet a být pomocný, asistovat. Třetí ročník bakalářského studia navazuje ty vybrané praktické problémy a úvod do praktické praxe. To je v podstatě náslechy na různých typech škol, aby student si byl schopný ošahat, řekněme, elitní školu a na druhé straně, aby se dostal do školy se speciálními vzdělávacími problémy. Každého zaujme něco jiného. A v rámci některých jaksi bloků je snaha dělat mikrovýstupy a nějakým způsobem je hodnotit. No a v tom navazujícím potom jaksi navazují ty plnohodnotné praxe. U nás jsou průběžné, celý jakoby první ročník navazujícího jeden den týdnu chodí pravidelně do školy. A ta praxe je nějakým způsobem rozebírána a reflektována jednak na fakultě, to je v té pedagogice pro školní praxi, a jako reflektována by měla být i na těch školách. No a završuje to potom pětitýdenní souvislá praxe. Takže to je představa, jak to může vypadat. Asi ne na každé fakultě, to je úplně podle toho modelu, ale jakoby ten model, něco si vyzkoušet, nějaké náslechy, průběžné a souvislé praxe je asi poměrně obvyklé. No a to, co se, jak si od, že tyto náležitosti byly tady někde už v tom roce 2018 a zkoušelo se je nějak dát do těch programů. To, co je možná nové, a je to asi široce publikované, je reforma pregraduální přípravy v České republice. Bohužel jakoby ten krok z našeho pohledu nepřišel o trochu lépe, pokud se zrovna přeakreditovávaly ty programy, tak by některé nové požadavky tam dobře zapadly. Teďka, když se prošlo procesem akreditací, tak některé věci, jak jsem z začátku zmiňoval, není úplně jednoduché řešit. V té reformě se jaksi cílí, abychom jakoby měnili některé věci. Mluvilo se z začátku o tom, že by se mělo zvýšit objem praxí. To, jak jsem ukazoval, muselo by na druhé straně druhé dveře ministerstva, když to trochu zjednoduším, jak si změnit ty rámcové požadavky, a to by jistě šlo, ale nicméně se ukazuje, že ta větší objem praxí není úplně jednoduchá záležitost, protože jako kapacita škol, ochota, možnosti nejsou neomezené, takže opravdu spíše je nutné se zaměřit na to, jestli není dobré jakoby změnit spíše kvalitu praxí, a na to by měla ta reforma cílit. Mrzí mě, že tady nejsou zástupci ministerstva, kteří by mě určitě doplnili, o čem se bavíme, o co se oni snaží, ale řekněme zjednodušeně, je tam snaha, aby jaksi fakulty a ty jednotlivé základní školy se spolu více bavily, více byly některé věci provázené, tak tady jsou pár vět obsaných z toho, co je v té nějaké deklaraci, ale ten smysl je opravdu jako trochu změnit fungování těch praxí, aby to nebyla praxe pro praxi, ale aby ten student dostal jaksi dobrou kvalitní zpětnou vazbu
a byli v tom trochu zajedno, co to je ta zpětná vazba, jak učitelé z fakult, tak učitelé z těch základních škol, aby to, ten neříkal to a ten to, aby ta odezva měla stejnou nějakou logiku, nebo jak bych to nazvali. Takže to je jedna z těch cílů té reformy. A cíl jedna, mluví se o kompetenčním profilu absolventa, aby se opravdu dbalo na to, že nejenom znalost, ale i kompetence jsou důležité. Takže to je snaha nějak jakoby provázat. Dělají se šetření a ministerstvo dělá šetření jednak na fakultách u studentů posledních ročníků, aby nějakým způsobem dali zpětnou vazbu, co umí, neumí, a to, když to, nebo jaké mají, jak si představují kompetence. A to stejné by mělo probíhat na základních školách u začínajících učitelů, aby tam byla nějaká zpětná vazba. Tak možná už mluvím dlouho a možná bude vhodnější vaše dotazy, nebo já nevím, jak to dál mám uchopit. Jasně. Tak moc krát děkuju panu Pickovi za evokaci a start toho tématu. My teď přejdeme do spolupráce ve skupinách, a protože teď to bude to kolečko, ve kterém budeme fungovat i v následujících 5 příspěvcích, jestli se nemýlím, tak jenom malinko vysvětlím. My se teď dostáváme k prvnímu panelu, který se právě, a teď jsem koukám sahl vedle, výborně, tak který se věnoval právě současné praktické přípravě budoucích pedagogů. A protože šlo o první panel, tak v tom prvním panelu ještě nebyly nastaveny, píše se prosinec roku 2018, ještě nebyly nastaveny úplně výstupy. Tak ty výstupy budou až v té následující části, a pro ten účel jsme vám připravili materiál, ve kterém budete ve skupině moci pracovat. Jednak se tady objeví v té úvodní části v podstatě příspěvky, které v tu chvíli byly prezentovány, které byly součástí toho odborného panelu. Vy je máte možnost okomentovat poznámkami ve skupině, a k tomu vám zároveň dáme i takový materiál, který takhle rychle ukážu. Jsou to názory, které pak probíhaly v odpolední části. Není to ještě sformulované do výstupu, ale jsou to v podstatě témata a jejich popis, jak byla diskutována odpoledne. A my vás poprosíme o v podstatě vaše postřehy, náměty, instrukce jsou tady takhle nahoře. Takže k tomu asi snad všechno. Já se na to za chviličku ještě zeptám, kdyby bylo něco nejasného, a půjdu vám rozdat materiály. Tak já vám chci mockrát poděkovat za debatu ve skupinách a možná debatu těm materiálům nebo zdrojům, které jste dostali na stůl. Věřím, že jste to využili. Děkuju za všechny poznámky, které tam uděláte. Je to celkem jedno, v jaké podobě nám ty poznámky někdy necháte k dispozici. Budeme s tím rádi pracovat a bude to mít samozřejmě svůj přesah do nějakých výstupů dnešního panelu. Takže rozhodně ty opoznámkované materiály, které máte na stole, ať jste si to dělali každý jakoby do svého dokumentu, nebo jste to udělali společně třeba, tak rozhodně nám nechte na stole pro další zpracování. A pojďme se na to podívat, tedy jenom ještě připomínám, že každá skupina dostala svoje označení A, B, C, D až E, tak jenom chci říct, že je to samozřejmě jenom jako rozlišovací, nic jiného to není, jak říkají Cimrmani, že jo, tak je to přesně tak. Tak a já bych to možná asi teď dovolil, budu to různě střídat od Ačka, od Téčka, ale poprosím teď od Ačka možná, kdyby nám... Jste nám si klidně se v tom prostřídejte. Jo, chcete začít? Tak, děkuji moc. Nějaký tak přehled, co se dělo. My jsme se úplně, jako bavili jsme o lečem se, ale určitě paní kolegyně a pan kolega mě doplní.
A já, jak jsem říkal, tak já jsem tady tak jako trochu zvenku, jo, v tom vašem seskupení, ale já jsem si tady na tomhle dokumentu tady zaškrtnul jako dvě věci, které mi přišly jako takový nejdůležitější, a to je ta poznámka k tomu širokému spektru problematik a hledání nějakých dalších možností, jak vlastně učitelům nabídnout jejich rozvoj po skončení té vysoké školy. To je ten poslední bod na té první straně. A pak mně přišlo hrozně zásadní to posílení oborových významu oborových didaktik, to znamená toho vlastně, jak pracovat s tím obsahem. A když jsem tady jako viděl ten rámec, jak tady byl, tak vlastně tam bylo vlastně 25 až 30 % na každý obor věnovaný vlastně tomu oboru, nikoli jeho didaktice. Tak vlastně mně přišlo, že to je obrovský čas a didaktice, oborový didaktice tam bylo dohromady pro oba obory 8 až 10 %. Tak mně přišlo, že by to jako skoro možná mělo být ne na stejno, tak jako obráceně. Jo, takže to je jako jedna taková věc, kterou tam vnímám. A pak jsem tady měl otázku, jak se vlastně pracuje s rámcovým vzdělávacím programem při přípravě vlastně těch začínajících učitelů na té vysoké škole. Jestli prostě je tam věnovaný prostor tomu, že si ten člověk, který chce učit, může vzít nějaký očekávaný výstupy a teď se si je zkusit rozpracovat přes, řekněme, učební osnovu, vynechávám školní vzdělávací program, ale přes učební osnovu, až třeba do nějakého tematického plánu, jak by to udělal, kdyby teda jako do té školy měl nastoupit, protože to je vlastně věc, kterou když přijde do školy, tak vlastně to jeho bude živit, jo? Že vlastně z něčeho vyjde a promítne to do té své výuky ve třídě. On to pak vlastně může vzít ze školního vzdělávacího programu, to je pravda, ale měl by asi vědět, že tam nějaká vazba je a měl by se to mít možnost někde zkusit. Tak, takže to je za mě. Děkuji moc krát, jestli to nechcete doplnit. Tak já bych trošku k jinému tématu, tady k tomu pokles počtu zájemců o studium na fakultách, tak to posoudit nedokážu. Ale z dlouholeté praxe jako zástupce ředitele, který schání lidi, mám spíš zkušenost, že absolventi nemají zájem jít učit. Že vystudují pro titul, zejména matikáři. Já jsem matikáře scháněla k nám na taneční konzervatoř víc jak půl roku a nesehnala jsem. Mám tam člověka těsně před důchodem, protože oni jdou třeba dělat do nějakého IT systému, že jo, ITáky a tak, ale nemůžu sehnat ani kvalitní češtináře. Mám nejlepší zkušenost v podstatě ze zemědělskou fakultou, kde třeba mám začínající pedagožku, která si udělala pedagogické minimum a vypadá, že je výborná prostě. Ale s tou pedagogickou fakultou, třeba konkrétně tady s tou pražskou, skutečně jako velký zájem. Často tam prostě ten zájem není. Mně přijde, že oni jdou studovat, aby prostě měli lehčí studium, říká se, že je lehčí studium, že na těch pedagogických fakultách, dostanou titul a odchází, prostě vůbec nepřijdou. A ti, co by chtěli přijít z jiných fakult, nebo si to dodělat v rámci, mám třeba syna novináře, který chce učit, a má magisterský titul a ve sněmovně dlouho se diskutovalo, jestli těm lidem se umožní to studium dodělat, si jít pracovat a v podstatě tak je to u ledu, takže neumožní. No. Takže děkuju to moc je moje zkušenost. Děkuju moc krát. Pan děkan tady asi chce reagovat. Abych navázal úplně z konce. Novela má být v zákonu o pedagogických pracovnících, byla předložena znova, první čtení má být teď v pátek. Ale z pohledu já nemůžu hovořit za pedagogickou fakultu v Praze, ale já úplně nemám pocit, že by musíme rozlišovat teda ty stupně, ale ta zkušenost, a je to myslím zkušenost dalších kolegů, je, že ti, co už jdou do toho navazujícího magisterského stupně, ale ono jí bohužel není moc, tak tam jak si nastupují do praxe a opravdu jako jdou do praxe, otázka je, jak dlouho tam vydrží, ale z těch, co ukončili studium, tak v posledních letech se to pohybuje mezi 70-80%. A to si myslím, že není zase tak úplně málo. Ale neznám čísla jako pražské fakulty. Zájem o studium roste.
teď poslední dva, tři roky se ukázalo, že ten zájem je poměrně velký a nesouvisí s nárůstem demografické křivky, ale ukazuje se, že ta profese asi jednu roli hraje zvýšení platů, to nepochybně, a začíná ta profese být atraktivnější. A určitě tomu pomohl COVID, protože se ukazuje, že to je nějakým způsobem povolání, které má nějaký smysl, to je možná jedna věc, a je jakoby stabilní, i když přijde nějaká krize, čím tak ta jistota zaměstnání tam je velká. Takže to jsou možná faktory, které jako do těch nastupujících bakalářských programů jsme zaznamenali. Můžeme si mnohem lépe vybírat v tuhle tu chvíli a doufejme, že se to teda projeví nějak na kvalitě. Tak to je to, co já nevím, jestli co si pamatuju. Ale s těma alternativníma cestama určitě to smysl má, ne, že každý musí jít jakoby tou cestou přes pedagogickou fakultu, protože to, že člověk jako změní názor, přesně tak, jako když někdo dostuduje, tak podle mě by měl mít právo, jako je hloupý, kdyby to bylo svázané jenom s titulem, ale to, že zjistí, že potřebuje dělat něco jiného, by mělo být jakési oboustranné. Ale je otázka, co to vlastně, jak si znamená, jestli můžu mít jakékoliv, řekněme, vysokoškolské vzdělání, jakéhokoliv oboru. Pokud to, co vystuduju, nějakým způsobem souvisí s čím, co chci učit, tak tam podle mě v zásadě není žádný problém. Je dobré některé věci si doplnit nějakou DPSkou nebo vyzkoušet. Taky by tam měla být nějaká praxe. Někdo je jaksi může mít talent a nic nepotřebuje, je schopný asi učit cokoliv, ale si obecně ne, takže nějaká příprava by tam měla být. Ale to, co si možná, co je někdy jako jádro sporu, je, jestli to může být, jestli tam má hrát roli, co vystudoval, nebo ne. A to je možná jádro sporu, mezi které tam třeba v tom jednání o té novele vidím. V tom minulém období, když spadla pod stůl ta novela, ona by prošla, spadla kvůli penězům pod stůl. Ne kvůli těmhletěm jaksi možná problematickým záležitostem, ale tam bylo řečeno, že plně kvalifikovaný bude ten, kdo vystuduje, bude mít magisterský stupeň a absolvuje, řekněme, studium pedagogiky. Už se to ani a to je otázka, jestli to je dobře. V současném zákoně o pedagogických pracovnících je, že tu DPSku si může doplnit, ale že by měl mít vystudováno to, co nějak souvisí s vyučovaným oborem. A myslím si, že teď to, co je předloženo, je v tomhletom znění. Takže myslím si, že tam to možná už nebude tak problematické. No. Jo, pokud někdo je vystudovaný novinář a učil by češtinu, tak já myslím, že to je úplně jako v pořádku. Jo. Pokud má motivaci, tak proč ne? No. No. Ještě to RVP, jak to je? RVP. No, sir. Já nedokážu úplně asi říct a vidět, co se všechno děje ve všech předmětech, ale nicméně jako téma RVP, jak si v té přípravě nějakým způsobem zaznívá, že jsou studenti nuceni, aby si něco připravovali, je ano, nejsem úplně schopný říct, jestli u nás je to přesně tak, jak byste si představoval, ale snaha jakoby zapojit to RVP do té přípravy je,
Nicméně není to tak úplně jednoduché. Proběhla malá revize a ukazuje se, že já nevím, třeba jako příklad na prvním stupni by se do toho měla promítnout informatika. Ale dostat jako tu informatiku do těch programů není zase jako úplně snadné, protože to je ten docela podstatná změna. No. Pokud pedagogové z té vysoké školy nebyli u procesu nějakých změn těch RVP, tak se jim to jako zpětně těžko promítá přímo do těch struktury těch jednotlivých předmětů. Takže nějaká vazba tam je, ale k sebekriticky musím přiznat, že to není asi úplně tak úžasný, jak byste si asi představoval. No. Ono to je, jako řekněme, já teď malou revizi beru jako detail, byť to detail není a máte s tím fůru práce ve školách, ale chystá se jako nějaká další změna a tam jako jsou některé věci jako zásadní a bude hrozně důležitý, aby vlastně se ty mladí lidi s těma změnama seznamovali. Jo? A teď, co říkáte, ta, jakoby, myslíte asi digitální kompetence, jak ji zapracovat do těch jednotlivých oborů. A tak, jak o tom jako diskutujeme u nás, tak jako skoro se mi jeví, že ti didaktici, kteří se věnují tomu oboru na vysoké škole, tak jako oni by asi vůbec neměli minout, že v tom jejich oboru digitální technologie se prostě projevují v různý softwaru, různý tyhle věci. A oni možná by měli být první ti, kteří jako to ví, že se to tam má nějak promítnout. Já se moc omlouvám, že do toho vstoupím, protože jsme si dostali trošku mimo téma. Moc děkuju panu děkanovi za reakci. Určitě za chvilku bude přestávka, můžete to krásně rozvést a děkuju, že jste zareagoval. Tak my se dostaneme k další skupině. A k výstupům vám můžu takhle? Děkuju. Tak co jste si poznamenali vy k těm? Takže my jsme trošku jako, my jsme speciální škola pro sluchově postižený, takže naše problémy jsou trošku jako specifický. Nicméně zároveň jsme fakultní školou, takže k nám chodí studenti z pedagogických fakult, různých, pražských i brněnská, olomoucká. A takže můžeme to posoudit, tu jejich přípravu a ta... Máme největší problém s obsahem jejich praxe, protože jak se tam měnily ty moduly, tak v současné době studenti přijdou na souvislou praxi, která trvá 3 týdny, 4 týdny, nicméně nemusí učit. Takže tam 4 týdny sedí, dívají se na nás, my říkáme pojďte, ne, my nemusíme. Takže to je příprava na nic, bych to tak jako... Pražská fakulta to dělá. Moravské fakulty, Olomouc ne, Brno taky ne, ale Pražská fakulta to dělá. Teď tam zrovna máme studenty. A bez toho je jakákoliv... Ano, na ně, ano, to je to první, co by měli. To je právě o tom, že vidíme malý zájem o to učit, že většina těch studentů se připravuje na to, že budou dělat buď v poradenských centrech, nebo v logopedii, budou soukromé logopedky, ale rozhodně... Jako tak nemáme učit. Tu teď tu pražskou fakultu, tak omlouvám se, nemůžeme na to cílit. No, ale tam právě do těch škol bude potřebujeme samozřejmě učitele. Ještě a to nějakou je asi poznámku? Děkuju. No a ještě se podíváme... No a samozřejmě, že záleží individuálně na těch studentech, protože řada z nich řekne rovnou, že nebudou učit. Takže... Že to je těžký, že tam k nám nepůjdou. My tam máme prostě hrozně vysoký průměr, 75 let, 70, matematika, český jazyk a tak dále. Budete mít ještě úplně závěrečnost. Tak to přijde. No, ale samozřejmě potřebujeme my odborné učitele, protože máme i třetí stupeň. A tam je to taky problém, i když by stačilo, kdyby měli jenom tedy odbornou průpravu a pak by si to dodělávali, ale taky o to není velký zájem. Děkujeme moc krát, děkuju, předám slovo vám, jestli si někdo... děkuju. Klidně můžu okomentovat. My jsme se shodli, že řada těch věcí, které tam zazněly v roce 2018, stále platí. Bohužel.
A nějaké konkrétní náměty, tady máme větší síto při přijímacích zkouškách na první stupeň základní školy, aby právě ti, co budou přijati, už tam byla větší šance, že opravdu jako dokončí tu školu a půjdou učit, aby tam právě nechodili ti, kteří vlastně učit nechtějí. A pak nás v souvislosti i s ekonomickým omezením, které tady bylo zmíněno, tak jsme měli podnět, že by možná to mohlo vyřešit povinný poslední rok studia vlastně v praxi, kdyby toho studenta ale vlastně už platila škola jako učitele, takže by tam vlastně šly peníze z regionálního školství a ne z toho vysokého školství. Takže to byly takové podněty. Nechcete doplnit? Děkuji moc krát. Nebo ano? Ještě o jednu věc, takovou drobnost. Ono taky, já jsem teda ze střední školy a já se musím říct, že se nám vrací naši absolventi jako učitelé. Že vlastně my si vychováváme už v rámci toho studia na té střední škole učitele a většina z nich už k nám přichází i třeba po bakalářském studiu a učí už u nás pár hodin. Když mají praxi, tak prostě dostanou nějaké hodiny a dostudovávají si tu fakultu. A tahle ta spolupráce nám docela jako klape a musím říct, že teda v podstatě mám aprobované téměř, pokud teda si někteří ještě něco nedodělávají, ale tam jako to je fajn, protože se nám vrací ti, které známe a o kterých víme. Takže tohle možná taky takováhle forma té přípravy už. My to i hodně děláme, takže třeba když máme kariérní den pro studenty čtvrtých ročníků, tak kariérní den spočívá v tom, že si zveme naše absolventy, kteří jsou na vysokých školách, aby jim povídali o tom, jak studují, co je pro ně podstatné. Oni si i napíšou, jaké obory by chtěli, o kterých by chtěli slyšet. A teď jsem dělala velkou radost, protože asi 17 dětí mělo zájem o pedagogiku. Takže chtějí slyšet pedagoga, našeho absolventa. A myslím si, že tohle je fajn, že tohle to je opravdu pro ty děti i takové motivační, i pro ty studenty naše už teď. Jako tak možná tudy cesta. Děkujeme, krásná inspirace. Jo, taky. Já bych ještě doplnil, tady ještě zaznělo vlastně, my jsme se vrátili k těm prvním, k tomu stupni, že vlastně úplně ideální stav je, když student v posledním ročníku v rámci té praxe si tu školu vybere, tam stráví tu praxi a pak vlastně pro nás je to úplně ideální potenciální další jakoby učitel. Ale ta praxe je krátká, ne všichni chodí, mohou na ty školy nebo chtějí na ty školy jinam, upřednostňují si nějaké fakultní školy a tak dále. Takže pro nás opravdu nějaká úprava směrem k tomuto, že by ten budoucí učitel, který chce učit, tak by vlastně do té školy šel, strávil by tam prostě celý nějaký delší dobu, nasál by chod té školy. Prostě už by mohli i učit, protože někteří šikovní už to tak dělají. Jo, to znamená, pokud zvládají tu školu a chtějí učit, jdou do té praxe, uzavřou smlouvu a v rámci posledního ročníku prostě normálně pracují a studují. To je ideální stav. Ale proč tomu není trochu naproti a nepomoci tomu úpravu vlastně nějakého režimu na té vysoké škole? Jenom zmiňuji ten první stupeň, protože mě to jako pálí, řešíme to dnes a denně. Je to 5 let studia. Kdo projeví zájem, má vystudovanou jinou školu, chce si doplnit první stupeň, najde se v tom, že by chtěl učit na prvním stupni, tak většinou je před realitou, že musí absolvovat 5 let toho studia. A ty lidi to prostě za běžného chodu života to nedají. A my přicházíme o ty lidi, kteří by tam byli platní. Takže to bych tady je potřeba něco pro to udělat. Děkuji moc, pan děkan to určitě zachytává všechno tohle, díky. Jdeme k vám, na vaši skupinu. Ano? Já shrnu poznatky, které tady zazněly, když tak mě kolegyně doplní. My jsme se bavili o tom, že by bylo fajn a výhodné, kdyby budoucí učitelé už za svých studií, ať už na střední škole nebo potom na vysoké škole, zažili, co jsou to aktivní metody výuky, protože se často vrací jakoby ze zkostnatělého prostředí a to si pak přenáší právě do té praxe. A stejně tak, kdyby dokázali poznat během svých studií a svého života zvládnutý management třídy nebo zvládnutý pedagogický proces v praxi, tedy vzory. Vlastně jsme to tady pak nazvali jako inspirativní pedagogické vzory, které mohou přijít už za teda dob jakoby dětských, kdy jsou sami studenti, anebo potom na vysoké škole třeba v podobě fakultního, velmi dobrého fakultního učitele, který nebo provázejícího učitele, který je právě tímto vzorem. Pak jsme si tady připsali, a na tom jsme se shodli, určitě důležitý dostatek reflektované praxe, o kterém tady bylo zmíněno a vlastně ta reforma pregraduálního vzdělávání s tím počítá.
A pak jsme se tady hodně zastavili u dostupnosti pedagogického vzdělání, že pokud chceme, aby si zájemci o učitelství dodělávali vlastně pedagogiku, tak jsou jim velmi často kladeny jako velmi vysoké nároky a někdy můžu to nazvat možná klacky pod nohy v podobě pětiletého, někdy denního studia, kdy oni při práci, rodinném životě v 45, v 50 letech takto pendlují mezi školou a prací a rodinou a těch 5 let studia je potom prostě nad jejich síly. No, takže nějaká lepší dostupnost. Zároveň se tady ale ozvala nesrovnatelná kvalita, že někdy ta dostupnost je dobrá toho studia, ale zase chybí kvalita, která by zajistila prostě dobrou přípravu tohoto učitele. A pak tady zazněl názor nějakého ekonomického zvýhodnění nebo dostupnosti, tedy pokud si tento člověk chce dodělat učitelství, tak do toho investuje čas a investuje do toho peníze, které potřebuje na to, aby vlastně zajistil rodinu, protože je třeba často živitelem nebo má rodinu. Takže nějaký bonus nebo zvýhodnění ekonomické. A pak tady mám poslední poznámku úzké spolupráce a propojení fakult vzdělávajících učitele a škol, které poskytují praxi. Což věřím, že na leckterých místech funguje velmi dobře, ale možná ne všude také. No, tak nevím, jestli kolegyně ještě mě doplní nějak. Mnohokrát děkuji, děkuji moc krát. A poslední skupina, jestli někdo chcete výstupy sdělit, děkuji. My jsme zase trochu zlobili a bavili jsme se o všem možným, ale přece jenom tady zazněly nějaké naše náměty, nápady. Třeba, že nám přijde škoda, že sice příprava elementaristů je 5letá magisterská, ale příprava pedagogů pro 2. a 3. stupeň je rozdělená, takže do magisterského toho navazujícího studia se může přihlásit člověk, který vůbec neprošel tím bakalářským, tou bakalářskou přípravou. A já jsem teďka měla praktikantku, která právě do toho magisterského nastoupila na filozofické fakultě a bylo to velmi znát oborově i prostě její pedagogickou přípravou. Takže možná bychom měli nějak lobovat za to, aby se na pedagogy pohlíželo jako na stejné profesionály, jako jsou lékaři, kteří nemají rozdělené studium na bakalářské a magisterské, protože konec konců, řeknu to, bude to znít možná trošku namyšleně, ale já jsem o tom přesvědčená, učitel je nejdůležitější profese ve státě, protože i ti lékaři musí projít školama, tak tu profesní hrdost bychom měli nějakým způsobem si pěstovat. Že tohle je jedna věc. Pak jsme tady mluvili o tom, že vlastně pedagogické fakulty by měly možnost akcentovat, nebo by možná měly mít možnost akcentovat ty dovednosti, dejme tomu pedagogické a andragogické, protože pokud člověk umí kvalitně pracovat se skupinou, tak je úplně jedno v zásadě, s jak starou skupinou pracuje. Ten dotyčný samozřejmě musí projít nějakým sebezkušenostním výcvikem, aby to zvládnul, ale potom může být vynikajícím pedagogem, ale může být zároveň i vynikajícím manažerem, personalistou velké firmy. A tohle by mohlo být velmi jako takové lákadlo, proč jít studovat pedagogiku, protože pak se mi rozšiřují ty prostory, kde potom můžu se rozvíjet profesně. A pak mě ještě teďka napadla jedna věc, která se týká ekonomiky, a to je financování praxí. Pokud dobře jsem informovaná, tak ty pedagogy, kteří mají na praxi studenty, platí fakulty. A ty fakulty na to mají málo peněz. Takže já třeba teď jsem měla 3 neděle praktikantku a fakulta mi na rovinu řekla, že mi může zaplatit 9 hodin 100 nebo 120 korun hrubého. Jo? Tak jsem jim řekla, že možná ani nechci, že to radši budu dělat možná zadarmo. Ale jestliže je to regulovaná profese a MŠMT zasahuje do toho, jak ty fakulty mohou, já nevím, mít studijní programy a tak, tak proč nemůže toto financovat MŠMT a sejmout to finanční břímě z těch fakult, které mají už tak napjatý rozpočet a financovat to důstojnou formou. Moc krát děkuju. Nějaké doplnění chcete? Tak jo.
Děkuji. Tak děkuji mockrát, děkuji vám za spolupráci ve skupinách. Dáme slovo panu děkanovi, já jenom mi připomenu, kdybyste udělali hromádku na svý stolici z těch materiálů, kde jsou nějaké poznámky, abychom to mohli zpracovat. Děkuji. A máme tady pětiminutové shrnutí. Poprosím pana děkana o to, nevím, jestli máme jako očekávat odpovědi na otázky, aby to nebral jako, že tady musí za fakulty něco říct, ale spíš poprosím o reakci na to, co jste slyšel. A 5 minuty vašich. Děkuju. Pokusím se, nejsem schopný mluvit určitě za všechny. Já budu možná reagovat na to, co tady zaznělo, a ne úplně systematicky, nevím, jestli si všechno pamatuju. Kdybych začal s těmi praxemi, ta záležitost se skutečně řeší, aby byly jinak financovány. Ono to není, ale jak se ukazuje, úplně legislativně jako jednoduché asi, takže musí se asi změnit i školský zákon, nebo já nevím, co nám legislativci jak se vysvětlovali, a musí se jako dobře nastavit, co to znamená vést praxi, jaké... Ale každopádně se o tom, to je jeden z cílů té reformy, že ministerstvo by se postaralo o placení praxí, když to trochu zjednoduším. Ale otázka je, ty částky, které říkáte, jsou opravdu jakoby směšné, ale co to znamená jako z pohledu toho učitele, pokud má jinou roli, ale pokud je jako v pracovním procesu, a to jsme někde řešili, má se jakoby, on je placený školou v té dané době, kdy probíhá výuka, a teďka tam má navíc studenta. Znamená to příplatek, nebo si jako na tu dobu bere dovolenou, nebo i takovéhle jako otázky zatím jsou. Jo, to je... Takže my jak si třeba v dohodách platíme za to, že poskytuje, nebo jako ta dikce jako po konzultaci někde s právníkama, že to je jako za tu reflexi. Jo, že ne, že stráví tu hodinu, kterou by normálně mělo tučit, ale že to je to co je jako navíc. Jo. Takže to jsou jenom jako takový vlastně, vypadá to, že nechceme platit, ale jako spousty věcí jako i okolo. Ale každopádně jako ta změna v nějaké formě se očekává. No. Ne. Tak já mimo svoji práci s ním musím to s ním připravit, ty jeho hodiny, což je třeba hodina denně nebo 2 hodiny denně, a následně dělám rozbor té hodiny. A to mi můj zaměstnavatel samozřejmě nezaplatí. Takže to jsou vlastně jako ano, jsou to ale hodiny navíc, ale rozhodně to není 9 hodin za 3 týdny. To nerozporuju. Tak máme jenom chviličku, abychom nestrávili. Ale každopádně jako ten náš budget finanční je malý. My se teďka potýkáme i se situací, že naši vyučující mají menší platy než na středních a základních školách a odchází nám. A to je prostě realita, s kterou se jako potýkáme, a my si ty peníze nenatiskneme. No. Úplně. No. Jo. A abych se vrátil ještě k dalším věcem, většina pedagogických fakult nebo těch představitelů, když se o tom mluvíme, by byla za to, aby byly i v tom druhém stupni a střední školy, aby bylo 5leté studium, protože by to řadě věcí pomohlo. Získal by se možná prostor neřešit bakalářskou práci, prostě získal by se tím jako jaksi semestr. To, co jste říkal vy, to se opravdu jakoby diskutovalo, že by bylo užitečné mít třeba semestr jaksi praxi bez jakékoliv výuky. Jsou to témata, o kterých se jakoby diskutuje, ale reálně za to žádný konsenzus v tom nevznik, a
v rámci toho strukturovaného studia jeden rok, tak aby se naplnili jako požadavky akreditací, to nejde. U toho pětiletého by to šlo líp, ale tam jako na prvním stupni si asi nikdo to ještě takzvaně asi nelajs, že by to bylo možné, ale tam si to dokážu představit mnohem lépe. Ale je otázka, jestli by tam měla být potom jen jedna praxe, jestli tomu nemá něco předcházet. Pro některé studenty si šáhnout jakoby na praxi v posledním ročníku by bylo jakoby tristní. Oni to potřebují mít v průběhu celého studia. Ale potom je otázka, jestli se dostaneme do toho předepsaného rozmezí už. Tak začínáme trošku víc jako diskutovat, tak ještě přesto, ale poslední, a pane děkane, poprosím jenom poslední reakci. Já se moc omlouvám, že jsem se jednak zpozdil teda a jednak, že jsem se nezapojil do diskuze. Jo. Ale už jsem to navrhoval kdysi na nějakém setkání děkanů a nikdy to neprošlo teda, jo. A je tak jednoduchý, pane děkane. V pondělí, ať nemají rozběh pevňáci, v úterý druháci, ve středu třetíáci, ve čtvrtek čtvrtáci, v pátek páťáci a ten den, ať tráví studenti na fakultě. Je to vaše logistika, nás to nebude stát peníze, vás to nebude stát peníze a pro ty studenty je to užitečné a pro školu je to taky užitečné a pro vás je to taky užitečné. Je to logistika. Proč mají mít rozběhy tak, že nemůžou vlastně strávit praxi, i když sami chtějí ve školách, protože na to vlastně nemají díky rozvoju čas. V Praze ještě přejíždí z Prahy do Brandejsa, Hopsajsa. Takže mají to komplikovaný prostě i tím přejížděním a tím vším. Je to logistika. Děkuju. Logistika to je, ale není to tak úplně jednoduché. My se snažíme mít u těch průběžných praxí opravdu jeden den mít volno, aby nemuseli na fakultu. Ale není to tak jako úplně triviální, protože potřebujete dostat do školy, aby si sáhli na ten vyučovaný předmět. A pokud to je předmět, který se neučí ve velkém rozsahu, tak to, a máte víc studentů, tak to v tom regionu, jak si na všech školách v potřebném rozsahu nedostanete. Jsou další věci. Potřebujeme, já si vymyslím, třeba mít plavání, tak musíme mít zakoupit si bazén. Tam je daný nějaký termín. A od toho se odvíjí všechny další jakoby kombinace. Ono, některé věci na první pohled vypadají úplně jako jednoduše, ale ve skutečnosti tak úplně jednoduchý nejsou. Tak ale jenom, aby pan děkan se mohl nadechnout k poslednímu souvětí, než to takhle řeknu, promiňte, tak jenom chci připomenout, že to shrnutí teď neslouží jako k té debatě, když děkuju za vaše otázky, ale jenom k tomu, aby shrnující řekl to nejpodstatnější, co třeba si sám na té diskuzi uvědomuje a tak dále. Tak abychom se nedostali do toho, že pan děkan je tady odpovědný teď za všechny fakulty řešit tak témata, která nás napadají, tak to jsem to chtěl ošetřit. Děkuju. Já jsem na to zvyklý. Za spoustu věcí si můžeme, ale některé věci nejsou tak úplně jednoduché. Ale to co tady zaznělo, je často jako provázanost výuky a toho studia. Ukazuje se v posledních letech to, že v tom navazujícím na těch studijních programech máme více kombinovaných studentů. To znamená, že opravdu učí. A to, co se nám aspoň v Liberci podařilo jako akreditovat to ve všech jakoby studijních programech, takže byť asi to mnohým jako kolegům nepřipadá úplně úžasný, tak si myslím, že ve své podstatě to je vlastně jakoby užitečné. Ale musí to do toho kombinovaného studia opravdu vstupovat ti, co opravdu v tu chvíli učí. A to je někdy problém, pokud tam vstoupí někdo, kdo neučí a jak si musíme deklarovat rovné podmínky a nemít nějaké jako diskriminaci v tomhle smyslu, jak mě bylo vysvětleno.
A když se tam někdo přihlásí v kombinu a je zaměstnán, a teďka jakým způsobem jako nastavit potom tu praxi? On je zaměstnán, pokud učí, tak je to jako vlastně jednoduché a přirozené a myslím si, že to je jako fajn, ale a rádi bychom to třeba i víc podporovali, ale jak se narážíme zase někde jinde. No. No, takže řada věcí vypadá na první pohled, tím chci říct, jako jednoduše, jsem velice rád jakoby za ty podněty a to, co jsem říkal někde úplně na začátku. Důležité je spolu o těch věcech se bavit, leco s nám jako nedocvakne a někdy nějaká drobnost může velice pomoci. Ale zároveň je dobré, abyste slyšeli nějaké naše problémy. My často věcí neděláme jako schválně, i když se to o nás jako povídá, že jsme úplně naprosto jaksi odtržení od života, jenom sama teorie a nesmysly. Úplně si to nemyslím. Jo, a takže je asi dobré spolu komunikovat a doufujeme, že ta profesi si to zaslouží, aby jsme se jí, jak vy, tak my věnovali.